Ahoj, já jsem Ksro, vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Dneska se podíváme na uh, moji bitvu uh, s poslední německou desítkou, nebo s poslední desítkou, která byla uvedena do hry, a to se strojem VK7201k. Uh, bylo to ze seance, kde jsem ten stroj stovkoval, jak už je u mě, uh, zvyklostí. No a povedl se mi velmi zajímavý ending této bitvy. Uh, jak jste si pravděpodobně všimli z náhledového obrázku videa, případně z názvu. Tak je to na mapě Majské Pyramidy, nebo uh, ruins, Majské Pyramidy, Starobylé Pyramidy, tak nějak se to mapa jmenuje. Uh, klasicky desítkový matchmaking, jedna devítka na každé straně. No a já řídím svoje mocné VKKčko, jak tomu říkám. Uh, máme severní bázi a jelikož já jsem superhevina, která dokáže opravdu hodně, hodně, hodně moc podržet na pancíř, uh, tak následuju tady naši s 100 a jedeme směr město bo respektive, nevím, jestli tomuhle můžu úplně říkat město, řekněme zbytky nějakých tady uh, uh, majských indiánských osad. Tak vidíte, uh, že se tady sunu, ta estovka mi ujíždí, protože uh, s je okapánek kapánek pohyblivější mašina než já. No, spodlo se jim VKKčko, nicméně s tím já nemůžu vůbec nic dělat. Nyní, nicméně, uh, věděl jsem, že on tady pojede nahoru, proto jsem si tady předmířil, Poznal jsem mu tady krásně ráno za 600. A pokračuju dále v krasu jízdě. Budeme nejspíš tady pušovat právě vlastně z naší báze tu levou stranu, protože aby jsme je dostali do kleští, aby jsme se dostali nepříteli, který je na midu na záda a tím pádem získali nezvratnou výhodu. Tak Estovka už tady hodila blinker, odbočila doprava. mezi tím, co já stále pokračuju směrem k nepřátelské bázi, a objevujeme tady nějaké další stroje. Objevujeme tady E100, která pravděpodobně se bude koukat na tu naši e s 100 která jí pojede ze předu a proto já tady budu mít netrstnou ránu ze zad. Nicméně, viděl jsem tady VKK, všem jsem si rozmyslel střelu do něj, protože by jsem dostal ránu zpátky. Dal jsem tady ránu E100, s 100 nedokázala skoordinovat otáčení, nebo směr otáčení věže a podvozku, to znamená, že na mě ani nevystřelila, no a nyní mi dal ránu, dal mi hýta, trefil mi vrchní plát, cinknul mě. Já jsem ho potrestal hýtem do věže, no a nyní budu doufat, že ho ta Estovka dorazí. Musím se dát pozor na, na to VKKčko, který opravdu nechci, aby mi dal ránu, protože jeho alfa je veliká 5, 640 na APčkách, 500, 560 na hýtech, no a tady jsem zkoušel možná ránu, to je do té věže, neskusil jsem to, říkal jsem si, že to bude waste. No, vidíme, že nepřátelský tým nám teda dost pušuje na záda, nám tam umře ta naše 500 hevina a toho aliena čeká pravděpodobně velmi podobný osud a VKK má docela dobrou defenzivní pozici na midu a nepřátelská s -tovka. Měli teda dvě stovky, tady zkouší nějaký, nějaký, nějaký mucheche, uh, Budu zkoušet ránu na tu e s do boku věže, co mi jaký povedlo. Krásný high roll tím hitem, 627. E S-tovka vytřelila a minula. No a nyní je skore 3-3. A uh, náš naš alien a naše T57 Heavina jsou uh, are about to die, by se řeklo anglicky. Tak tady uh, vyřešíme s hitem do věže. Krásně to krásně tam to zaletělo. No a já nyní vidím, že Lopard je na ránu VKB, VK4502B, VK devítková hevina, vlastně předchůdce tohoto stroje, je skoro plná, tady se mi podl krásný, krásný rol, krásná střela do z, z zadní části věže VKK, nebo do boční části věže VKK za 690, no a nyní mi tady bude náš alien a myslím ještě někdo nadávat, že kempím nebo něco takového. Nicméně já si celou bitvu držím plný HP, což se mi v, té, v, této situaci, která nastala právě teď, když jsem 1v3, bude náramně hodit. Leopard se mnou tady úplně nečekal, to znamená, že jsem mu dal ráno, to znamená, že skóre snižuju na 1v2, a stále mám plný HP. A držet si HP je to, co by měl každý dobrý hráč umět. A já to sám po 50 tisících bitvách na mém účtu, a celkově po nějakých 65 tisících, když sečtu bitvy na všech mých účtech, myslím tím dva kontributorské účty a oba moje hery plus ještě jsem tam uh, bitvy uh, na nějakých cizích účtech, když jsem třeba někomu pomáhal s expením nebo s mysema. tak stále uh, nedisponuji tím umem držet si HP. Nicméně tady se mi povedl krásný hít vykři za vykřičinček, to znamená 688 do, do věže VKBčka nebo do kopule VKB, přesněji. No a nyní teda zbývá jenom VKB na dvě rány a VK stovka na ránu, která teďka vystřelila dalem mi hýta. já potřebuju ideálně se zbavit děla, nicméně tady budu mít ránu na VKB, na VKB, na VKBčko, a uh, teď, už je to, teď už to je jenom o tom uh, přežít a pozabíjet ty tanky. Enemácký VKKčko do mě cinklo Hita. já mám nabitý hečko a uh, zničil jsem enemácký VKB uh, hečkem do boku. No a nyní já jsem on od toho enemáckého káčka na dvě rány. Uh, to znamená, že já se nabím hečko, protože uh, tento stroj má na hečku úplně skvělý splash. A to znamená, že když mu trefím takhle mantlet, tak ho zabiju. Takže uh, z této 1 v 3 situace odcházím vítězně se čtyřmi kily a uh, na, uh, na damage counteru 5586 damage. Damageově to nebyla úplně uchvatná bitva, nicméně se chtěl jsem vám tuto bitvu ukázat uh, jakožto prezentaci pancíře tohoto stroje, protože jsem ocinkal velmi velký damage. Když se ještě velmi rychle podíváme na konec té bitvy, tak zjistíme, že jsem měl Zjistíme, že jsem měl. No, tak to není tolik, 19 ocinkáno. Nicméně, byly to hýty od německých Superhevin, takže, který mají 334, za předpokladu, že nevozí kalibrovky. Takže, myslím si, že tohle byla pěkná ukázka playstyle s tímto strojem a taky ukázka, jak je důležité držet si HP. Protože, kdybych si HP nedržel a měl už jenom půlku HP, třeba ke konci, tak bych to taky nemusel vyhrát. Uh, povedl jsem je na první třídu, protože MK na tomto stroji je fakt těžký, protože ho hraje spoustu hráčů. Uh, válečník, High caliber, Kolobanova medaile uh, na desátém týru, což je docela celá fajn. Um, pak ten, tady legendární stužka za damage a za poškozené moduly a posádky nepřátelským strojům. Jak jsem již říkal, 5586 damage, 4k 1463 Basexpoů. Efektivita střelby 11, 11, 11 to znamená, všechno, co jsem trefil, jsem penetroval. Žádný spotting damage. Vydělal jsem 15 000 kreditů, protože hra desítky je docela dost drahá záležitost. Tak jo. Takže já doufám, že se vám tato bydla uh, líbila, už k ní nemám asi více co dodat. Uh, pokud vám vy líbila, rozhodně nezapomeňte odnotit video lajkem, tak můžete odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby. Nezapomeňte kliknout na malý zvoneček, vedle tlačítka odebírat, aby vám přišla notifikace, kdykoliv nahodím nové video nebo zapnu stream. Což doporučuji, protože mimo klasického mého streamování budu také streamovat Československou ligu a některé zápasy rozhodně budou stát za podívanou to je asi z mé strany pro toto video opravdu všechno. Poděkuji vám, že jste to dokoukali až sem a mějte se moc hezky. Ahoj.